Prostějově mají jasno, je konec koupání v kašnách. Radní nyní odsouhlasili vyhlášku, která tento nešvar zakazuje. Město totiž každoročně čelilo neustálému problému s koupáním v kašnách různých osob, které tak narušovaly pořádek ve městě a znečišťovaly tato zařízení. Podle slov Milady Sokolové, náměstkyně primátora, si město od tohoto kroku slibuje zkvalitnění pobytu v centru Prostějova nejen turistům, ale hlavně místním občanům.